Dobrý den, my vás tady vítáme zase u nás na kanálu Dojeto. Já jsem Honza Marvec, tady jsem Vojta Růžička. Dobrý den. A my za sebou máme osmou etapu, která tentokrát zamířila do Švýcarska. Startovala se v městě Dol, finišovala se v Lozán po 86 kilometrech. Etapa, která papírově mohla sedět uniku, ale nakonec přinesla takový hromadný spurt z redukované skupinky. My oba jsme tady včera predikoval, že ujede nějaká větší skupina a z ní zejde vítěz. Nicméně ten průběh byl jiný. Ujela skupina, kde troj, jenom trojice závodníků, kde byl Frederick Frison, Fred Wright a Matěja Katáneho. Možná by se k něm přidal i další závodníci, proto zkoušel třeba i Wout van Art nebo Matěj van der Poel. Nicméně v momentě, kdy ujela tato trojice na čele, tak, tak se odehrál v peloton docela velký pád, který spustil pravděpodobně Kevin Frmeke z týmu DSM, a schodil docela velkou část pelotonu. Spadla tam i někteří celkový favority, jako třeba Grant Thomas, Roman Bardet a nebo právě tady Pogačar ve žlutém dresu, ale ten se dokázal, většinou ty páry byly docela v malé rychlosti, takže se dokázali v pohodě vrátit. Nicméně, než se to všechno posíždělo, tak ta trojice načala měla přes tři minuty a nikomu dalším už se nechtělo dojíždět tuto ztrátu, takže ten pád asi dneska zapříčnil, že nakonec ten únik to nevyhrál, si myslím, a Vote Fan který asi chtěl do toho uniku s vojnou strategii, poslal na tým, své týmové kolegy, kteří to kontrolovali. Kontroloval to i tým UAE jako tým žlutého závodníka. Nicméně tým UAE přišel kvůli covidu o Vigarda z Langena, což je docela velká ztráta, takže tým UAE pokračuje v sedmi a právě Vigard Stakeho Langen do takového terénu, do těch rovnatých pasáží by se hodil. Nicméně se musí tým UAE popasovat i bez něho. Každopádně Začala byla ta trojice, postupně se ta trojice ještě zmenšovala, jako první odpadnul 50 km před cílem Frison, pak na metěm asi 8 km před cílem Matéa Cataneo. Fred Wright to držel asi až na metu necelých, tři, necelých 4 km před cílem, takže najel i do toho cílového stoupání do Lausanne. Nicméně i tam byl pohodcen a nakonec to byl podobný závěr, jako jsme viděli do Longwy, možná ještě náročnější, než co jsme viděli do Longwy, protože tam byly docela prudké pasáže a ten kopec byl celkem dlouhý takže to byl sprint mezi klasikáři a mezi závodníky na celkové pořadí. Motel tam právě hodně tady Pogačar, který vlastně většinu toho kopce otáhl Rafa Mejka a Mark Soler, myslím, že to byl ten druhý závodník, který tam tahle tempo. A nakonec také dobré, nakonec ten sprint, ale odstartoval Michael Matthews. Michael Matthews vyrazil, ale podle svých slov poté zmínil, že to bylo moc brzo. Za sebou si vezl jak tady Pogačar, který sice nedokázal přeskočit, a kdo ho dokázal přeskočit, byl Vout Art na poslední chvíli chytře načasovaný sprint a v zeleném triku, který získal druhou etapu a rozšířil ten svůj náskok na čele té budovací klasifikace. Vout to udělal perfektně, hlídal si tam vlastně zadní kolo Jola se který seděl celý kopec vlastně za tadem Pogačarem, kdyby se Pogačar kamkoliv hnul, tak aby Vingegaard byl za ním. A za ním byl Vout van Ard a ten si počkal, nechal vlastně se dovést nebo udržet se na Pogačarově zadním kole a Vlastně Mathewsem a pogačarem se nechal připravit ten sport a ve, v tu pravou chvíli vyrazil a dojel si proto to etapové vítězství, takže van Art znovu ukazuje, že vlastně postavou toho prvního týdne, tím nejvýraznějším závodníkem, připisuje si další etapové vítězství. Michael Matthews teda druhý, tady Pogacar třetí, čtvrtý pak András Krohn, Pátý Alberto Betil, 6. Alexander Vlasov, ten dneska vypadal mnohem lépe než včera. A Bora vlastně začátek toho stoupání v Lozán odtáhla. Sedmý Benjamin Thomas, osmý Jonas Wengergard, devátý Bob Junglos, desátý pak Tom Pitcock, který si tam taky dělal pozici, ale v tom sportu se spíše propadl, takže nakonec, nakonec asi neúspěšné od Inosu, ale z těch celkových lidrů a Siluic Mentě ztratil 7 sekund, ale ten už má větší ztrátu. Rigoberto Urán ten ztratil 11 sekund, Orden Paré Pentre 18. Otázka, jestli tyto lidi počítat jako úplně ty největší celkové favority, asi spíše ne. Takže v tom celkovém pořadí bez ztráty. Moje téma na dnešek je Matěje van der Poel, Vojto a jeho výkony, protože se zatím vůbec nějak nepředvádí příliš dobře v příliš dobré světla Matěje van der Poel a není úplně tím nejviditelnějším závodníkem. A docela mi to překvapuje, Má za sebou teda náročné džero, ale když jsem viděl tu jeho úvodní časovku, tak uh, tam zalejí velice dobře, vlastně mezi těmi nejlepšími. Takže jsem čekal, že Matěj van der dobře připravený, ale sám říká, že se necítí vůbec dobře a zvažuje odstoupení ze závodu. Uh, tak uvidíme tu zítř, že tak bych čekal, až tě přejede, ale pak přijde volný den, tak uvidíme, jak se rozhodne Matěj van der Nemá nohy. Dneska to opět rozjížděl na, na Jaspera Philipsena, ačkoliv papírově ten závěr Matěje van der Poolevi seděl, tak Matěje van der Poel tam najel pět kilometrů před cílem, zkusil tam vytáhnout Jaspera Philipsena, který pak stejně odpadl kilometrů před cílem toho stoupání, vrchlo, před, před <laughs> toho stoupání, ale necítí se dobře, jinak by dneska prostě Alpec to aspoň zkusil na Matěje van der, Poole, ale ten si dneska asi tak, tak moc nevěřil, že prostě řekl zkusíme na Philipsena a asi to prostě nemá nohy, no. No, souhlasím s tím, nevypadá vůbec dobře, Vystupuje hodně neviditelný, hodně se straní a takže uvidíme, co Matěj van der po, jaký bude jeho osud, taky asi čekám, že Tour de France nebude dojít a bude se pak připravovat na nějaké další závody, takže si myslím, že to ještě nějaké téma k dnešku, k té dnešní etapě. Napadá mi ta bodovačka, protože Myslíš si, že už se dá prohlásit za rozhodnutou, protože Wood Art získal dneska další body, e, vede už o více než 100 bodů na to Fabio Jakobstem a těch klasických sprintů mě to vlastně i nedošlo, on tady už skoro žádný nebude, bude ten, má tu 19. etapu, která by měla být rovnatá, tam je možnost úniku, že to vyhraje a pak je etapa do San Etienne, která je ale docela zvoněná, takže dost velké šance, že tam ten sprint nebude. Je to rozhodnutá bodovačka, pokud Wout dojde do cíle? Za mě ano, protože Volkswagen Arty body sbírá, chytře, má pohodlný náskok, Fabio Jakobsen by musel vyhrát, kdyby Fabio Jakobsen vyhrál vlastně dvě roviny na té etapy a Volkswagen Art nich nebodoval, tak mu to stejně nestačí, takže ten náskok Volkswagen Arta je velký a Volkswagen Art potom půjde a teďka se, teďka se může soustředit i na ten tým Jamba a podle mě to byl i jejich plán, vlastně nechat Arta vyzbírat v prvním týdnu co nejvíc těch bodů, aby si vytvořil co největší ten poštář, což se mu úspěšně daří a pak vlastně může, pak vlastně může pomáhat už asi Jonasu Vingegaardovi, tomu jako lídrovi v těch horách. Uh, právě asi taky reklu, si myslím, že to byl plán Jamba z těch celkových favoritů, jak říkal Honza dneska, někteří ztratili, ale ta první desítka vlastně zůstala stejná. Tady Pogačar teda získal dalších 4 sekundy, ale všichni dneska vypadali vlastně dobře. Jak ti závodníci, kteří třeba včera neměli úplně dobrý, dobrý výkon, tak Alexander Vasov to dneska taky dobře zvládl, protože se cítí dobře do první měsíce. A asi bych šel na tu zítřejší etapu, která by měla být opět, opět vrcharská. Etapa devátá, z Eagle na Châtel-le-Port du Soleil na 193 km. E, etapa, která má na trase dvě stoupání první kategorie, jedno stoupání druhé kategorie. E, cíl není na žádném z těchto stoupání, ale jsou docela to druhé stoupání první kategorie docela blízko cíly a ten cíl taky e, je do kopce, který má 4 km, sice ne nějak úplně prudké kilometry, ale ten kopec tam je, takže Uh, bude to zítra únik, nebo jsme se, se, zase sekneme, jako jsme to typovali na La Planche a vyhraje to celkové, celkové pořadí? Tak to já se teda klidně rád seknu znova, ale myslím si, že to bude únik, takže uvidíme, protože ta etapa je poměrně zlněná, tady Pogačar do toho dal celkem teďka v posledních etapách velké úsilí, takže se bude asi šetřit, protože přijdou těžší etapy, než je tahle a ten unik dostane podle mě prostor, etapa to bude náročná a uvidíme asi dvě oddělené bitvy, anebo možná to ten peloton, já bych se nedělal, kdyby to prostě jenom přejel. Bývá to takhle často na Tour de France minulosti, že tyhle etapy jenom přejižděl peloton a nebyly tam žádné rozestupy, nicméně, když známe Pogačara, tak je schopen nastoupit, může zkusit to třeba i Jumbo nějak potrhat, takže úplně bych nevylučoval, že tam budou nějaké rozestupy mezi celkovými favority, ale právě nevíme, záleží, jak ty závodníci pojmou, je možné, že tam se nic nestane a taky věřím úniku osobně, konečně by to mělo teda únik zvládnout, už to říkám po třetí v řadě a zatím to byl vždycky peloton, takže asi pojďme k typování, Honzo, máš nějakého favorita toho úniku teda? Nemám, nemám, <laughs> protože už jsme se sekli tolikrát s těmi jménama, takže fakt nevím, kdo by to mohl být, takže jestli někoho máš, tak začni. Já mám asi vybraného závodníka, protože si myslím, že aktivní prostě budou závodníci týmu Izrael, že by tam klidně mohli jít jak jako Fuglsang, tak Michael Woods, by tam oba mohli se zkusit do toho úniku. A vzhledem tomu, že tam je potenciál, potenciálně dojde třeba i větší nějaká skupinka tří závodníků do cíle, tak Michael Woods má to zrychlení, takže můj tip je na zítřek Michael Woods No, tak já asi tu zkusím jese, kterého ty už si tady typoval letos jednou a to je Ruben Guerreiro z týmu EF Education Easy Post. Vypadalo, vypadal vlastně v červnu, že má velmi, velmi dobré nohy a mohl by to tady zkusit přes ten únik, kdo je týmu EF pro nějaké vítězství. Takže máme za sebou uh, osmou etapu Tour de France, druhé vítězství získal Wout van Aert a zítra nás čekají znovu kopce. Uh, uvidíme teda, jestli to bude i nějaká bitva mezi celkovými favority. Oba věříme úniku, tak uvidíme, jak to, jestli nám to tentokrát vyjde. A děkuji vám za pozornost a uh, Honza ještě má nějakou sušku. Ještě, ještě si chtěl zmínit Smolaře dne, který dneska dostal pěstí. To je pravda, ne? Nebo <laughs> <laughs> jsem vynechal uh, další tra momenty, moment, jich tu docela hodně na této Tour de France. Tibo Pinot, uh, se vlastně se za, uh, ho Uh, maser? Týmový, který tam uh, dával, který tam dával taštičku s jídlem, tak uh, se střel ty bota to dal mu docela solidně, solidní, solidně nebo solidně do pěstí, takže uh, takový vtipný moment na první pohled a úplně vtipné to pak nebylo, protože ty, bylo Pino docela to schytalo dost, skončil na zemi, musel pak ještě jednou zastavit. Není to na celkové pořadí, takže nabral ztrátu, což asi nevadí, ale uvidíme, jak na tom bude v těch dalších etapách, protože to nebyl úplně příjemný, příjemný moment. Důležité je dodat, že to byl masér týmu Trek, takže Trek dobře likviduje ty ta Pinota třeba v nějaké ambici pak na vrchařský trikot, ale uvidíme, to byl teda náš smolař dne, Timo Pino, který dostal pěstí bohužel během etapy a my se teda loučíme a těšíme se zase zítra na viděnou. A shledanou.